přežije případný výsledek toho konfliktu, který předvídají lidé typu McGregora, Scotta Littera a Seymoura Hersha a tak dále. To znamená, že poraženým nebude Ruská federace. Přežije takový případný výsledek konfliktu NATO? No, já řeknu možná prognozu, která opět někoho popudí a podobně, ale sám jsem viděl materiály, které upozorňují na to, že v případě vítězství Ruské federace, o čemž je pravděpodobně nepochybně nutné nepochybovat, ale počítat, a pak se NATO dostává do úplně nové konfigurace a může být výsledkem nejenom rozpad NATO a stažení Spojených států z Evropy, která se pro ně stane zbytečnou přítěží, ale pak se vytvoří situace, jak se říká, zachraň se, kdo můžeš. A když vezmete do úvahy ty obrovské nárůsty demonstrací, o kterých naše média nemluví, demonstrace v samotném Mnichově, demonstrace ve Francii, v Itálii, Španělsku, Holandsku a dalších zemích proti válce, tak to může velice rychle vést k tomu, že některé dnešní elity, které se tváří jako boží, budou smeteny, objeví se potřeba nových elit a ty elity se pokusí obnovit spolupráci s Ruskou federací. A ať se to někomu líbí nebo ne, mnohé náznaky i z americké strany se objevují o tom, že konflikt je dlužno ukončit relativně rychle, protože se stává nadměrnou zátěží a blokací řešení vlastních problémů. Vždyť vemte jeden jediný údaj. Teď máte tu obrovskou katastrofu v Ohio. Vykolejil se ten vlak, došlo k výbuchu a pokusili se spálit ten vinný chlorid ohněm. Došlo k kontaminaci vodních zdrojů a přímému ohrožení 5 milionů lidí a ohrožení zásobování vodou 20 milionů lidí. Pak jste najednou viděl na videu další obrázky, kdy přijede cisternový vlak, přejede přes přejezd a najednou se ty vagóny vykolejí a padají se svahu. Pak se objeví údaj, že posledních 15 let se investovalo do obnovy amerických železnic pouze 10% ze sumy, která měla být investována. Pak se podíváte na další věci, které se týkají vybavení infrastruktury ve Spojených státech, vemte teď ty výbuchy těch chemických továren a podobně a najednou zjišťujete, že léta se do bezpečnostních protokolů neinvestovalo. A v téhleté situaci si pak konfrontují i místní obyvatelé a politici. 150 miliard jde na válku na Ukrajině a nemáte, řekněme, 20-30 miliard na obnovu železniční sítě. A nemůžete se pak divit, že se zvyšuje počet radikálních, hlavně republikánských politiků, kteří požadují zásadní změnu finančního směřování, ale to není pouze Spojené státy. Vemte Evropskou unii. Vemte ty gigantické sumy, které má stát zelený úděl. Odkud je chcete vzít? Vždyť ty země jsou zadluženy ještě z covidu. Teď se tlačí na to, aby výdavky na obranné rozpočty nebyly na 2%, ale byly výše 3%, 4%. Vemte skutečnost, co udělali vysoké ceny energii s podnikatelským sektorem. Vemte skutečnost, kterou vidíte teď přímo před sebou, kdy nemáte léky, ale to je proto, že velká část firem, které vyráběly speciální enzym AI, který se stává základem výroby léků, zkrachovali, protože nedokázali platit vysoké ceny energií. A druhá část toho enzymu dodávala Čína, která se však rozhodla nedodávat tento enzym. A najednou máte nedostatek léků v Německu, v Čechách, na Slovensku, v Itálii a tak dále. Čili objevuje se obrovské multiplikační hromadění důsledků tohoto vývoje a když se k tomu přidá sociální destrukce, no tak pak se nemůžete divit něčemu, co já říkám, klidně se může stát něco, co se stalo v roce 1848, ta obrovská vlna revolucí, která se přehnala celou Evropou a změnila radikálně celkovou politickou konfiguraci. A totéž se může stát teď a tím hýbatelem může být, řekněme, prohra NATO v ukrajinsko-ruském konfliktu a skutečnost především, ne prohra válečná, ale systémové důsledky podpory Ukrajiny. No a já se vás zeptám, jistě víte, že váš ministerský předseda spolu s naším podepsali garance za 18 miliard, které byly půjčkou pro Ukrajinu.
první 3 léta budeme platit pouze úroky a pak musíme platit jistinu. Ptám se, za jakých úrokových podmínek? A kdo bude platit každý měsíc 5 miliard, které Ukrajina potřebuje na to, aby udržela funkčnost státu? Opět záruky, opět placení do budoucna, opět budete ždímat vlastní občany, abyste zaplatili tyhle ty dluhy a myslíte si, že ti občany budou jako stádo ovcí a budou spokojně být stříháni a tyhle ty peníze půjdou na tyhle ty věci? To opravdu si někdo myslí, i když funguje systém woke, že tohle to se neprojeví bouřemi a podobně?